Tak, dámy a pánové, Bando, já vás vítám u 6. pokračování našich velmistrovských dobrodružství. Tady vypínám všechno nepotřebné a jdeme rovnou do hry. Pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Já bych jenom chtěl poděkovat na úvod všem, co se koukají na tyhle Let's Play videa. Zároveň i těm, kteří občas hodí nějaký like, což je pro mě jako skvělá zpětná vazba, že prostě líbí a má to smysl. Jsem rád, že prostě o tohle jako řekněme zájem je a mám v plánu v tom případě jako dodáváte mi sílu v tom prostě pokračovat, už prostě jako vymýšlím nějaký další věci, co potom, co v únoru vlastně upgradeujeme techniku, tak bychom mohli udělat. Počínaje podstatně jako vyšší obnovovací frekvencí a rozhodně větší kvalitou obrazu, jako chtěl bych jet minimálně na 1080p, jo, jestli se nepletu teda případně na nějaký jako toho v rámci vlastně toho full HDčka na 60 snímků, to by byl takový jako the top. Mělo by to jít, protože na Twitchi člověka prostě brzdí, když nemáte dost velký bitrate a jste jako omezovaný těmahle limitama, ale právě u těchto let's playů tohle to kompletně odpadá, takže některé věci ve chvíli, kdy na to bude ten silnější stroj, tak bychom mohli jako plynule krásně přejít na tohle. Tak já to udělám ještě rychlejček tady, ať vidím statistiky mikrofonu a můžeme jet. Tak, minule jsme skončili tím, že jsme se dostali mapu. Minule jsme skončili tím, že, jestli si to pamatujete, tady vlastně není mapa, že? Tak půjdeme rovnou ven. Minule jsme to skončili tím, že jsme dostali pistolku, první zbraň, jmenuje se Bola. To je taková úžasná puška, která vám umožňuje svázat prostě ty nezbedné mesky a poslat je, vy víte kam. A musím říct, jako trošku jsem to testoval a stal se ze mě zabiják. Byli jsme v tom městě, který to schytal tou atomovkou a je prostě completely done. Přeskakuju, tohle už jsme viděli. Já se omlouvám, ale takový ty ukázky, který vím, že už jsme prostě viděli, tak nevidím jediný důvod, proč je nepřeskakovat. Tak, těhle těch vozítek si nevšímejte, ty jsou totálně rozbitý a nemůžu s nima odjet, protože ty jsem joinknul. Řeknu to na rovinu, joinknul jsem je. A vyrazíme odemknout třetí základnu toho prepra, která nám jako jediná zbývá. To byly tyhle léky na předplis. A potřebujeme dodat stařešině. Takže bereme léky na předpis, bereme je na záda. Jukneme, jestli tu máme nějaký další věci, protože půjdeme kolem... A všechno pro řemeslníka, sakra. Ale budem hodný teda a vezmeme veškerý tadyhle ten ztracený náklad tomu řemeslníkovi, protože nic jiného aktuálně nemáme. Zkontrolujeme naši výbavu, což znamená, mám tu nějaký materiály, to teď neřeším, ale hematický granát bolu dvojku dokonce, což je verze, která má ne 12 nebo 14 nábojů, ale 24, což je super. Máme dvoje náhradní boty, perfektní, krevní vaky máme 3 schovaný v tom. Dobrý, a podpůrný skelet třetí úrovně. Dobře, jdeme na to, lidi. Tak, vítejte u pokračování Death Stranding a já během toho průchodu z bodu A do bodu B. Wow, právě jsme dostali 4100 lajků, protože silnice, kterou jsme obnovili, byla použita někým jiným. Jako to opravování silnic je asi nejefektivnější způsob, jak získávat lajky a vhodně postavit některé tyhle ty cedulky. Ale zároveň je to takový jako, musím říct, když jsem to hrál, je rozhodně to podle mě řadí mezi takový ty složitější operace, protože není to úplně sranda. Za prvý potřebujete, aby ta silnice nebyla postavená, což není úplně problém, jak jsem koukal, protože na rozdíl od normálních budov, který vydrží třeba řeknu 2, možná 3 týdny, než se rozpadnou, tak mám opravdu pocit, že stavby typu silnice se rozpadnou už po nějakých 10 dnech možná. Já jsem vlastně 2-3 dny zpátky, když jsme natáčeli předchozí díl, tak jsme začali tím, že jsme postavili silnici, což je vlastně tenhle ten úplně první segment silnice, co jsme opravili, na který teď vlezem. Ten je vlastně tady postavený ode mě.
A jako když si vezmete, že je to 3 dny, co jsme to postavili, a já když se podívám teď na statistiky, tak můžete vidět, že odolnost je pryč 7%. To není úplně špatný, to by teoreticky za to znamenalo, pokud jsme za 3 dny ztratili 7%, tak by to tu reálně mohlo vydržet i třeba měsíc, ta silnice. To znamená, že jednou za měsíc byste tu silnici museli postavit znova. To není tak hrozný, jak jsem myslel, ale já popravdě nevím, jestli to není ovlivněný nějak, jakože třeba, že když nehrajete, tak ta silnice se rozbíjí pomaleji, než když hrajete. Což si myslím, že by mohla být nějaká mechanika, protože mám právě pocit, že ten první den, co jsem to postavil, tak během 5 hodin čistého hraní jsem z té silnice ztratil kvalitu asi 2%, jo? Že ze 100% to šlo na 98%. A to by znamenalo mnohem větší průšvih. Jdou po mně. Ale. Ojojojojojoj. Hlavně se nenechat trefit. No. Tak ale alespoň tak krásně vidíte, k čemu je příjemná moje silnice. Nezbytná. Skočíme tamhle do toho bunkru. A jenom jich nemyslím, jsou tam nějaký další resursy pro řemeslníka, když k němu běžím. Tyhle by mě měli přestat nahánět po tom, co přeběhnem tenhle most, myslím. Já vím. Takže dobrý. Jinak, v komentářích padla docela příjemná otázka, za to děkuju. Ve stylu, že už mám za sebou jako 4 dvouhodinové videa a jsem prakticky na začátku. Já upřímně si myslím, že jsem tak ve 20 i maximálně 30% hry, nevím. Jo, jako to je můj prostě osobní jako názor, tak jsem to nějak pochopil, což je poměrně jako fakt velký začátek. Ale myslím si, že hlavní důvod, proč mě osobně ta hra vydrží takhle jako dlouho, je právě proto, že já ji hraju fakt takovým tím pomalým způsobem. Chodit zleva doprava s tím, že pokaždý se snažit jít tu cestu efektivněji, než jsem ji šel předtím. A v tomhle si myslím, že ty informace, které hra poskytuje a to, jak je poskytuje, je naprosto fenomenální. Takže já mám fakt jako velice příjemný pocit, když prostě jako ačkoliv jdu tu samou stranu, teda cestu, tak to, že ji můžu jít jiným způsobem než předtím, je fakt jako strašně moc cool. Tak a jenom bych rád zmínil, já to zmíním i v příštím videu, tak ti z vás, kteří to uslyší teď na začátku, tak prosím promiňte, že to asi uslyšíte i příště, protože já to budu ještě testovat a pak o tom budu chtít udělat velký seminář. Rádo by v dalším videu, až to testuju s mým velmi dobrým kamarádem Bony. Ale jde vlastně o to, kdybyste kdykoliv, kdekoliv narazili na nějakou budovu a v té budově budou nějaký takhle suroviny a budou tam prostě různé věci, nebo tam budou takhle darované boty, možná darované boty nebudou úplně špatný nápad, tak zkuste tam vždycky někdy něco nechat, anebo naopak, kdybyste se chtěli někdo spojit se mnou v téhle hře, což by pak jako může pseudo, můžete díky tomu dosáhnout takového opravdu jako multiplayerového zážitku. To znamená udělat šňůrovou smlouvu s Andrejem Kalininem. Tak hledejte prostě věci a když takhle uvidíte nějaký playthrough, já ty playthrough většinou jeden den je udělám, jako dneska je 23. Tak dneska právě nahrávám další playthrough s tím, že jako večer ještě k tomu dělám nějaký popisky a zítra ráno očekávám, že to budu nahrávat na YouTube. To znamená, s jednodenním zpožděním tyhle ty věci jdou prostě ven, jo. A já možná udělám nějaký časový event, který budu zkoušet právě třeba s jedním kamarádem. A plán je takový, že vy když najdete něco, cokoliv, najdete moji stavbu ve svém světě, najdete moji ztracenou zásilku, najdete moji napůl dodanou zásilku, najdete ve skříni nějaký zboží, který jsem tam strčil prostě já, bude tam napsáno, že tadyhle to zboží do této schránky daroval prostě Andrej Kalinin. Tak pokud máte zájem, a takhle můžete to dělat i s kámošema, pokud máte nějaký kamarády, který hrajou Death Stranding. Je to extrémně rare, ale jako není to takový, že se to prostě nestane, jako znáte to, když se schodí se čpánem
dlouho provodu, anebo děláte takový hodně atypický věci, který ostatní hráči nedělají, nebo stavíte stavby na atypických místech, tak můžete vytvořit situaci, kdy někdo z vašich kamarádů nebo známých narazí na vaši strukturu nebo nějaký vámi prostě postihnutý předmět ve svým herním světě. Když to udělá, tak vy se s tím člověkem můžete spojit. A tady to asi nebude. A ne, tady to není. Ale v rámci vlastně bunkru jste pak schopný v rámci jakože základny svýho pokoje a tak podobně můžete hledat vlastně, jak kdyby si nechat vyjet seznam, jak kdyby hráčů, na který jste jako narazili, nebo se kterýma jste měli nějakou interakci. Co se stalo? Proč mi nechce aktivovat? Proč mi nechce aktivovat běh? Tohle není dobrý. Já jsem zmáčnul něco, co jsem zmáčnout neměl, ne? Že teď chodím prostě rychlostí chůze a nevím proč. Jo, takhle. Já mám... to je blbý. Já jsem přebustěný i s tímhle. Já jsem sebral 1000 kovů. Děláte si srandu? Tak tohle to mění naprosto všechno. A já teď potřebuji popřemýšlet, kde je nejbližší kopní schránka. Jinak, když se chcete rychle označit, jako otočit, používejte Gčko. Úplně skvělá věc, že vy vlastně jako já, kdybych se teď chtěl otočit o 180, tak než on se otočí, tak je to zatrs, ale vy můžete zastavit, zmáčnout Gčko, tím se podíváte takhle a tohle. Jo, je to takový jemný prostě fígl, ale je to dobrý, když fakt potřebujete udělat něco precizního. A pí se. That's good. Jinak si fakt dávajte bacha, když vám dojde ta energie takhle v tom silném proudu. Protože ona je tam asi půl vteřinová prodleva. Ve chvíli, kdy vy se snažíte jako zastavit, tak on ještě jakože dokončuje tu chůzi. To znamená, pokud opravdu počkáte na ten nejmenší milimetr prostě, aby se to zastavili. Jo, tak jste si právě zadělali na brutální prostě průšvih. Jako 1000 železa tam nenechám, to ani náhodou. 1000 železa tam prostě zůstat nemůže. Zvládne. A teď už jsme docela na bezpečné části, takže já ze sebe sundám nějaký náklad. Tak. Teď budu moct v klidu odnést těch 100 kilo železa. Jsem fakt nečekal takhle velký náklad. Tak dáme si boost to. Perfektní. Tady normálně jako těch 100 kilo, 1000 kilo železa někomu patřilo. Jo, to znamená, já bych je mohl odevzdat, vrátit, dostat nějaký pointy, ale ne. Na stavbu silnice železa potřeba fakt neuvěřitelně velký, jako velká ta. Takže recyklujem a jako 1000 železa to si nechám líbit. Omlouvám se, komu to patřilo, nevím, kdo to ztratil. Je mi líto, ale prostě ve jménu zachování prostě jako naší krásné země. Hele, postavil jsem tu několik úseků silnic, takže jako nikdo mi ne, nemůže nic prostě říct. Jako mohl by, ale určitě to neudělá. Tak. Jako musím říct, od té doby, co jsem opravil ty silnice, a hodně dobře jsem dostal. No, ale chtěl jsem dodat, když právě narazíte na jakoukoliv věc, která byla nějak ovlivněná nebo spojená, tak jako třeba tadyhle je most, jo, žebřík od Steve'a, tadyhle je cedule od rozsypaný rýže, jo. Prostě pardon, ale já nevím, jak jinak jako tyhle ty znaky, jako to je standardní postup, jak se to říká, tady má to zase něco. Od Bermatose. Jako když fakt budete mít štěstí, zkuste se podívat,
Jo, jestli to hrajete s přáteli, nebo víte, že to hrajou vaši kámoši, nebo chcete právě se spojit prostě třeba se mnou. Jo, já bych se vůbec nezlobil, kdyby se někdo jako povedlo prostě domluvit nějakou rámcovou smlouvu. Protože vy, když se s někým spojíte, tak vy standardně od každého člověka můžete vidět třeba 2-3 věci, které ten člověk v tom světě udělal. A vám se prostě takhle jako náhodně dávají věci od různých hráčů. Když ale narazíte na někoho, kdo... To byl sakra Facebook, ale já mám i Facebook vypnutý. Tak malý technický problém, omlouvám se, to budu muset rychle vyřešit. Tak a perfektní. Tak jenom dodám ještě tenhle. Perfektní, všechno vyřešeno. Já omlouvám se za tuhle krátkou pauzu, to fakt nebylo v plánu. No tohle už na sebe nepoberu, takže je mi líp. Chytni to a jdeme. Tak. A jdeme dál. Jo, mohl bych se znova napít. Mám jenom 10-50 ml. Pak bych potřeboval, aby se tu dala vylepšit lahev na vodu, nebo nějaký zařízení, který by způsobovalo, že když začne pršet, tak vy když stojíte ve vodě, tak řekněme po 20 sekundách stání ve vodě se vám doplní celá lahev. Problém ale je, že jako nechcete prostě chodit furt ve vodě. Proto bylo super, že se voda naplňuje jako i když prší. Jenomže když prší, tak se vám jako rychlost nabíjení té vody se vám dává jenom... A vidíte, tohle taky moje silnice. 3500 lajků jsem za ní dostal. Jo, tak... To není úplně příjemné, ale zpátky k tomu. Normálně se vám od každého v tom propojování, normálně se vám od každého ukážou třeba 2-3 struktury, jo? Jo. To znamená, že tamhle ten energetický generátor bude jiný generátor, bude jako ho postavil asi někdo jiný než generátor, který bude prostě o část dál, jo? A tak podobně, jo? Že hra se snaží jako od každého hráče spíš dát něco, než hodně od jako vždycky stejných hráčů, jo? Takže se furt propojujete s náhodnýma lidmi. Ale je tu výjimka. A tou je, že vy se můžete propojovat s ostatníma v rámci nějakých šňůrových smluv. Já myslím, že český překlad je ve hře jako šňůrová smlouva. A tam to funguje pak tak, že s tím hráčem, se kterým jste provedli nějakou interakci, likeli jste mu nějakou prostě ceduli, našli jste jeho strukturu, olajkovali jste ji, využili jste ji, dodali jste za ně nějakou zásilku a tak. Tak ten člověk se vám objeví v seznamu jak kdyby hráčů, se kterými jste se v rámci světa nějak už spojili. Řekněme propojení první úrovně. No a vy pak právě v později máte možnost, jak budete odevzdávat zásilky, spolupracovat s ostatníma a tak získávat lajky, tak vlastně tím si zvedáte jak kdyby level propojování. A od určitého levelu propojování, což bylo jako poměrně velice rychle, jako já už tady teď v tuhle chvíli mám hodně velký level propojení. Jo, jinak tohle je můj stříbrný generátor a moje stříbrná pošta. Mrky! Run! Jo, jinak tohle to všechno, po čem jsme teď běželi, je moje silnice. Já nevím, jak se mi to povedlo, ale připojil jsem se prostě do světa, kde nikdo tu se silnici nedělal, jo. Já jsem si to fakt prostě mohl postavit na, jako naprostá většina silnic a snad na jednu jedinou část té silnice jsou to všechno moje cesty. Úžasný. Můžete mi říkat Andrej do silničář. Tak. A co jsem chtěl dodat. Vy když se s někým propojíte v rámci té šňůrové smlouvy, tak vy jste pak schopný vidět snad až 70% všeho, co ten hráč, jako jak ten hráč ovlivní svět. To znamená, z 10 staveb, který já bych udělal, byste jich aspoň, myslím, alespoň prostě 70% jako viděli. A když by tomu člověku se pak povedlo propojit s váma, jako třeba teď zmíním Bobbyho, Bobby mi normálně řekl, že mě prostě bude handit a bude se snažit jako najít a propojit se mnou. No já vím, Bobby, jak to máš rád. Tak... Pokud se mi povede pak narazit na nějaký věci prostě od Bobbyho, který by říkal, že se taky pohybuje někde v těchto lokacích, tak já se můžu propojit s ním a když se nám to prostě povede, tak já můžu prostě říct, hej,
Tak, já jsem postavil silnici odsud sem, jo. Tohle to celé je prostě moje silnice, myslím, jo, až... vteřinu. Moje silnice. Tuhle jsem nepostavil. Tuhle tu jsem měl skoro hotovou, ale někdo ji dodělal za mě. Ale tuhle jsem zase postavil já. Tak, jo. Tak já bych prostě řekl, hele, já mám propojený všechno tohleto. A teď prostě ta silnice se myslím tadyhle v tom místě rozděluje, jo, tadyhle křižovatka, jo. A já teď se prostě budu vydávat tímhletím směrem a stavit dál prostě silnici, jo, docela mě zajímá, co je tady. A pak prostě pokračovat dál, co je tady a tak dál a tak dál a tak dál, jo. Tam, jako musím říct, tahle ta mapa je sakramensky jako ještě velká, jo, jako když si vezmeme, že zatím máme prozkoumaný tohle, a to jsme ještě nebyli u toho stařešiny, a teď tu máme prostě ještě tadyhle to, tadyhle jsou nějaký věci, jo, to budeme muset prohlídnout, možná i tadyhle bude něco, jo. Tadyhle je vlastně ta hora, to vypadá, že půjde prostě oběhnout přes tadyhle ten bod a skrz tadyhle nějaký ty bažiny a buď bude něco ještě tady, anebo bude určitě něco tadyhle prostě, jo. Takže, to je srdíčko, hej, to je srdíčko. A nebo je to otočený zadek. Jakože, that ass, jo. No, takže, to je fakt luxusní, to je fakt luxusní. Jo, takže já bych prostě mohl říct, hele Bobby, jo. Když se nám povede fakt jako propojit, Bobby, tak rovnou to poslouchej. Pokud opravdu už narazíš na nějaký moje věci nebo tak, klidně zkus si dát tu práci. A jestli nemáš ve svým světě, tak začít opravovat tu silnici takhle na ten jih. Já půjdu prostě na ten západ a... Jako, mohlo by to být fakt jako zajímavý, jo? Že já jako vím, že ta hra na prvním místě je udělaná o tom, že se máte propojovat prostě s náhodnýma hráčema. Což funguje úplně ideálně. Ale jako zároveň tam je určitá šance, že se vám povede prostě propojit smluvně s někým, koho znáte, že by to bylo tadyhle, zobrazte hráče, se kterými máte přemostění. Jo, tadyhle to je. Pokud se vám najde prostě, jo, já bych se třeba tady mohl propojit s nějakým Jakubem S, jo, Want Not, Okapi, King Bob, jo. Tohle to jsou vlastně všechno, by měly být plus minus lidi, se kterými jsem nějak jakože, buď jsem jim něco dodal, nebo jsem narazil na jejich stavby a takovýhle věci. Deep G, toho si pamatuju, ten vyrobil jeden hrozně příjemnou poštovní schránku vyrobil, jo. Takže vy takhle můžete projíždět prostě ten seznam, jo. Jenom důležitá zmínka. Jo, tady máte, to je vlastně interakce a tady máte šňůrovou smlouvu. Já aktuálně nemám šňůrovou smlouvu absolutně s nikým, jo. Ale kdyby náhodou jste tu někdo viděl svoje jméno, já to jemně pomaličku projedu ještě, tak mi řekněte a já si s vám klidně šňůrovou smlouvu prostě udělám, ale šance je extrémně malá, ono je to takový jako, je to hodně takový o tom, musíte mít prostě štěstí, jo, šance jsou prostě 0-0 nic, ale co jsem čet třeba na Redditu, co lidi doporučovali, jsou případy, kdy se to povedlo, ale je to hodně o tom, spíš tam dělali nějaký pokusy, jakože vzali velký množství zásilek a řekli, jo, řeknu příklad, hele, já zítra 24. ve 12:00 našeho jako času odevzdám třeba v tomhle městě, v jezerním uzlovém městě, odevzdám přesně ve 12:00 20-30 zásilek, který budou třeba na doručení k inženýrovi nebo na doručení k řemeslníkovi, jo? A všechny je tam prostě strčíte a dáte je tam jakože na doručení. Tak. Oni vlastně se hodí do toho a tím zmizí jak kdyby z vašeho světa. A oni se pak náhodně můžou po určitou dobu objevovat, každá z těch 30 zásilek se může náhodně objevovat ve hře někoho, kdo zrovna bude hrát a bude v té oblasti. Takže vy prostě od 12:00 až třeba do 12:10 budete prostě stát v jezerním uzlovém městě a budete prostě refreshovat a budete zapínat a vypínat hru a zkoušet, jestli se vám tam náhodou neobjeví, že tam někdo dal napůl dodanou zásilku prostě k inženýrovi nebo tak, jo, Andrikalně. Dá se to prej tímhletím způsobem dělat, asi teda není úplně vhodný používat nějaký jako, nepoužívejte asi jezerní uzlový město, protože tam se budou jako zásilky měnit prostě jako jedna báseň, ale když pak třeba jako lokalizujete někde něco, s čím by se dalo pracovat,
Mě by docela zajímalo, jestli by se k tomu dal využít ten zničený bunkr. Jako, kolik lidí vezme zásilky, dojde ke zničenému bunkru a zkusí v něm napůl odevzdat zásilky. Když já si myslím, že v tom zničeném bunkru nepůjdou odevzdat napůl. Ale řekněme, že se nám nějak odemkne tadyhle třeba ten Petr, který jako potkal jsem, no, ale má zavřeno a neotvírá ani nereaguje, když mu zazvoníte. Takže to je zatím jako nepřístupný, jo, jako bunkr. Ale jaký by to bylo prostě třeba, jo, jako, jo, jako chce to najít nějaký málo frekventovaný místo, ve kterém prostě nebejvají jako zásilky na rozvoz od jiných hráčů, přinést tam velké množství zásilek na rozvoz a pak prostě mít kámoše, který zkusí následně ve své hře prostě, jestli se mu tam neobjeví některá z těch zásilek, že by jí doručil. Že na tomhle principu vlastně funguje to shareování, jo. No. Je to jenom myšlenka, některým lidem se to povedlo, některým lidem, ať dělají co dělají, se to nepovedlo. Jenom jsem to chtěl prostě zmínit, že mi to přijde jako docela zajímavý. Jako, přijde mi hrozně cool, ač je to extrémně nepravděpodobný, přijde mi hrozně cool, když se něco takového prostě povede, a tak pak jako budovat prostě, dávat dohromady tu Ameriku spolu, to je jako fucking cool. Tady máme velké množství věcí, které jsme se měli donést a ještě to uložíme tu keremu. No a tímhle jsem zabil první 20 minut. Skvělý. Tak donesli jsme mu velký množství zásilek. Jo, tadyhle se teď právě propojil s Wafflovým psem. S Gedim. Tím jsem si zvýšil to přemostnění. To přemostnění je to, co vás zajímá. Když čím větší číslo přemostnění máte, tím víc jako objektů ve vašem světě se sdílí s jinýma hráčema a zároveň vidíte od jiných hráčů. Jasně, jasně. Tak. A já si teď říkám, já bych to mohl nechat na recyklaci, já myslím, že mám u sebe nějaký, já mám u sebe nějaký materiál, takže keramiku bych to mohl nechat rozebrat a já asi jinak nic nemám. Ok, tak to necháme rozebrat jenom tu keramiku. Tvrdit. Jinak samozřejmě, když už budete koukat na nějaký videa, tak podobně, klidně nechte nějakou zpětnou vazbu i v komentářích přímo pod videj. Já fakt jako s tím, jak teď tam vlastně nic není, tak pro mě bylo nádherně jednoduchý, když se u nějakého videa objevil nějaký komentář, tak jsem samozřejmě hned šel, přečetl jsem si ho a mohl jsem na to i nějak prostě jako reagovat, což je fakt jako super. Takže takováhle interakce právě, když je nás tam zatím málo, je úplně skvělá. No a je na čase podívat se, kam vlastně půjdeme. Já potřebuji teda k tomu Stařešinovi a potřebujeme projít územím mesků. Což bude docela zajímavá aktivita. No, tak jako tak, ale já bych se potřeboval napít. Já pak potřebuji lepší lahev nebo něco, tohle se prostě nedá. Já mám non-stop prostě žízeň v téhle hře. To už je neuvěřitelně nepříjemný tohleto. No a tady vlastně máme tu cestu nedostavenou. No já jsem dostavil tuhle tu křižovatku a stavil jsem pak směrem tam. A bylo by úplně super tadyhle. Jo, jako 3 dny zpátky jsem to tu postavil a za tu dobu prostě nikdo se to nesnažil postavit dál. Co je tamhle to zač? To jsou mesci. To je hodně mesků. Jo, je super, když nemáte náklad, že prostě sam vám udělají takovýhle prostě saltíčko. Oh, Rydas. No, obup je zničená. Sakra. Takže, 4, už jsem se to naučil dělat i takhle. Změnit obuv, pojď. Super. A máme novou obuv. Těším se, až se naučím vyrábět obuv druhý úrovně nebo třetí úrovně, protože tím, jak se ničí mnohem pomaleji, tak je to fakt jako hodně příjemný. Tak, budeme opouštět chirální síť, to znamená teď už neuvidíme absolutně žádný struktury jiných hráčů. Což musím dodat, ne, teď jenom čekám, než se mi doplní trochu voda v lahvi. Tak, co je podle mě fakt jako skvělý je, že vy vlastně než propojíte někoho,
jo, s tou chirální sítí, tak je fakt jako super, jak vy opravdu na poprvý musíte do té lokace dojít bez jakýkoliv pomoci, bez jakýkoliv podpory, prostě tam někde na vás jako čeká bunkr, do kterého se potřebujete dostat a dokud ho nenapojíte, tak jste prostě solo, jo, že jako takový ten první zážitek, první prostě cesta do té oblasti je fakt jako jedinečná. A to mi přijde hodně prostě cool. Tak. Pak bych jsem potřeboval zrychlit ten raid, po který se doplňuje ta voda. Je jinak fajn vždycky, když chcete doplňovat tu lahev, tak stát takhle v tý modrý, protože já myslím, že ono to nedoplňuje rychleji. Nebo doplňuje? Ne, nedoplňuje to furt stejně rychle, jo. Když se podíváte vlastně doleva dolů, tak jako krásně vidíte, že to fakt jako doplňuje sakramentsky rychle jako to, no, ale furt je to takových, jako stůjte prostě aspoň patama ve vodě, ve slabém proudu. A tak, jako necháme to doplnit asi celý, protože jako kompletně nabitá lahev je skvělá věc. Rozhodně se těším, až se mi povede zase odevzdat nějaký zásilky, které budou nějakého většího břemena a posunem, je, perfektně máme plno, a posunem to nějak tak, aby jsme měli větší vitalitu a pak, aby jsme ji i pomaleji ztráceli. Tam jsou kovy, nechci. Jako bral bych kovy, ale všichni víme, kdo je hlídá. Tam můžeme krásně vidět, že je tu absolutně nepostavená, nedotčená prostě silnice, no. A ta by se asi napojovala přímo tamhle na to, no. Přímo na to, co jsme postavili my, to znamená, já mám tamhle to. A kdyby se tohle postavili, tak se sem někam až napojí ta silnice pěkně. Jméno stavby. No, pak to pokračuje tamhle, šáp. No, jdeme dál. Stařešina je někde na vrchu. Jo, ten kov. O ne. Nic u sebe nemám, takže měl bych být v klidu. O ne. Až na druhé straně to neřeším. No seba nic neměl. O! Oh! Mizíme. Jako musím říct, že od té doby, co mám tuhletu zbraň, tak je to úplně skvělý. A řeknu vám jednu věc, na kterou jsem přišel. Pokud to víte, tak omlouvám se, jestli vám přijde, že dělám prostě chytrýho. Ale když týpka chytnete za hlavu, tak on se většinou, nebo snad po každý, hned omráčí. Ne, jo, tenhle je jenom svázaný, protože jsem ho chytil za ramena. Tak, ale tamhle ten je omráčený, protože já jsem ho vlastně jak kdyby rovnou jsem ho tím hitem i přiškrtil. No tak pojďte, hajzlové. Krk. To by ho mělo omráčit. Stejně tak tebe. Pojď. Jo. Nejsou příliš daleko na mě, abych je... Tohle nevím, jestli... Ne, to už bylo tělo. Jo, tam bylo krásně vidět. Ten bude ještě bojovat o přežití.
Takže do něj musíme kapnout. Dobrý. Kdybyste do něj nekopli, tak Parkan by vám to oplatil pak. Jinak na tu nejtěžší obtížnost, na kterou to hraju, je to hrozně zajímavá věc, která ve standardních obtížností není. A to je taková, že vy když omráčíte je úspěšně některýho z těch zmetků na stealth, to znamená vezmete třeba špagát nebo ho překvapíte zezadu a normálně ho zmlátíte pěstí, tak... Z nich většinou vypadne materiál bonusovej navíc. Hodně často padá třeba 200 oceli, nebo jako 200 kovů prostě z nich vypadne. Jenom proto, že jste ho prostě sejmuli na stealth. Jo, sejmete 5 lidí na stealth, vypadne vám 1000 prostě železa. Je to hodně zajímavý, hodně efektivní způsob, když se vám jako s tím chce jako blbnout. Já boostnout množství materiálu, který u sebe momentálně máte a se kterým můžete disponovat. Jako za mě rozhodně cool. To správně, že jo? A tak na půl správně koukám. Je to trochu zajímavější cesta, ale až vylezem nahoru a připojíme k reální síti, tak věřím, že tu spousta hráčů nechala provazy, žebříky a podobně, takže jde o to se tam dostat jenom poprvé. Ojojojojojoj. Musíme se napít, úplně nám došla energie. Bych taky mohl z té skály pěkně rychle sletět. A tím jsme vypili tak půlku lahve. No. OK, možná víc než půlku lahve. A je to dobrý. Jsme prakticky na vrchu. Byl krásný vejšlap, skoro jak na pálavu. Tak veškerý to železo, co u sebe máme, to pak necháme. Až nám dovolí přístup k recyklační jednotce. Ergot. Má je to tu ale hezký. Takový trávy. Mě zajímalo, co tu dělá ten stařešina. Nebo ta stařešina, já fakt nevím. Napíj se blbče. Teď si pil, pro boha. Dobrý den. Okej, okay, malinkatej. Malinkatej zákop je odpadkový koš. A fouká tu sakra. Seberem tohle. Let's see how's the package. Wow, this is great. Excellent job, thank you. Tak teď zůstává otázkou, jestli se připojí nebo nepřipojí. Pězda ač 3/4, není špatný. Express. Please tell me you put the terrorists behind you. When Fragile, the daughter of the founder, started associating with other couriers, things started getting scary around here. Rumors say that she caused the explosion at Middle Knot City, and there's a part of me that believes it.
Of course, she could be just another one of their victims. Are you connecting the chiral network? I don't mind the contract with Bridges, but I'm not going to join the UCA. Go ahead if you're fine with that. Okay, to beru. Maybe you already heard it from Fragile, but preppers who don't want to be a part of the UCA can still sign a contract with Bridges to join the network. They get to use our delivery services and other basic chiral network infrastructure, much like our full members. Similarly, you'll be able to use their chiral printing facilities to replenish your supplies. They are not, however, obligated to exchange data with us. So don't expect them to share intel or help with the development of new tech. In an ideal world, everyone would be a part of the UCA, of course. But failing that, we want everyone to at least be a part of the network. They can always change their minds after the fact. The Cupid will interface differently with the terminal depending on the type of contract. So connect your Cupid to confirm. A je to tady. The company just got too big. In times like these, we should all keep it close and tight. That goes for couriers too. Otherwise, we'll just make the same mistakes. Republics, federations, coalitions, states. Connecting all kinds of people together. It's just asking for trouble. Sorry. It's been a while since I last talked to anyone. Travel safe. See you around, then. Good work. New order available. Please access delivery. Jo, teď jsem třeba vzal zásilku, která by měla jít do toho jezerového přístavního města. Odezdal jsem ji tady, takže během následujících řekněme třeba 5 minut by se mohla objevit ve hře někoho jiného, kdo budu zrovna přijde k stařešinovi a podívá se do sdílený skříně a převlastnit náklad. Tak jako mě tu teď třeba vyskočil ztracený náklad Igor, tak by to mohl být ztracený náklad Andrej podle Monokalinin, jo? Jenom ať prostě chápem tu myšlenku. Já si přivesním tohle. Tak, potvrdit. A dáme recyklovat. Tak řekněme, že bych dal recyklovat tohle. A jo, máme strašně malý prostor, koukám na recyklaci. Dobře, tak tohle ponesu. Ne, tohle a tohle nechám recyklovat. Stejně ten kov na ten mám místo, tuhle tu nenechám recyklovat. Takže tohle to už se půjde recyklovat, zbytek půjde do soukromé skřínky. A? Já vím, co je nejlepší. Perfektní. A teď dáme soukromá skřínka a zbylé zásoby tu necháme. Všechno umístit do skřínky. Provací spray na kontejnery, ne, jsem docela spokojený s tím, co mám. Ještě mám jedny náhradní boty, jo, ještě mám jedny náhradní boty, perfektní. Tak, způsobit a můžeme jít. A mohl bych přijmout od něj objednávky, já mu chci doručovat kam, on by rád dal něco inženýrovi, rád by dal něco řemeslníkovi a rád by něco dal do uzlového města. S tím, že... No já teď asi vylezu prvním, protože jako někdo by mi měl aktuálně říct, co dál. Co dál? Excellent work, Sam. You've brought three way stations into the fold. The
preppers are on the grid and the chiral network is looking better than ever. We're planning to use a regional distro center as our next way station. But that'll have to wait. Got a priority task here. A mess in need of cleaning up. We need you to recover one of Lake Knot City's system servers. They sent it out for repairs and mules hit the transport on the way back. The server contains validation data for a new delivery system we're deploying. Once in place, it will use the chiral network to automate deliveries. To us, it's invaluable. To the mules, it may as well be a toaster. A toaster they'll happily tear apart for the chiral crystals and rare earth metals inside. If we don't act quickly, we could lose that data. So get your ass to the mules' drop site, snatch the server, and bring it back to Lake Knot City. I'm putting the order in myself. Check your cufflinks for details. Okay. Jsi zrovna říkal, že tohle byly vlastně veškeré věci, co jsme měli udělat, jo? Takže získej zpět věci od těch magorů. Fajn, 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 vydrž. Samé, vydrž, přestaň se flákat. Tak. A hele mese, to jsou ty mesky, které moc dobře známe, že jo? Získat systémový server, a my jsme jich teď polovinu omráčili někde tadyhle v té oblasti. Takže já když prostě se běhnu dolů, pak bychom to vzali k řemeslníkovi. Tam bychom odevzali věci řemeslníkovi a pak bychom to vzali po cestě. Odevzdali inženýrovi. OK. No já vím, co uděláme. Bereme přijmout objednávky, žádná z nich není na čas. Vezmeme všechny tyhle tři objednávky. Všechno hodíme na záda. A jdeme fajtovat s meskama. Protože stejně kolem nich půjde. Já si vezmu do ruky teda tu bolu. Mám 16 nábojů, to by mi na zvencnutí těch parkantů mělo stačit. No a je čas... Je čas si trochu zašpásovat s meskama. Ale, tadyhle někdo dal pěknou odpočinkovou mohylu. Tamhle je řemeslník a přímo pod náma je to, co půjdeme dělat. Ten budu chodit na lehko, když už jsem tu. Jo, tu bolu bych zatím mohl sundat, protože... A ztracený náklad pro stařešinu, pro mě stařešinu, ale k tomu se teď nedostanu. Tadyhle si myslím, že měl být žebřík nebo něco a už tu není. Nevadí, vezmu to tudy. Tak asi jdem to tamhle. Tak. Nás pravděpodobně pingne sonar. S tím sonarem by se mělo dát nějak jako pracovat ve stylu, že on vás pingne a vy byste mohli proti tomu něco udělat a tím vyrušit jako znegovat ten jeho impuls, ale já za boha nevím, jak to funguje. Je tamhle to auto? Zdá se mi to, nebo je tamhle auto? Tam je auto. Tam je auto a brzy to bude moje auto. On po mně běží týpek a teď po mně jede auto. Auto bude větší problém. Tak, pěkně.
Dobrý. Pár už je jich to omráčených. Potřebujeme další. Dobrý, držím se. To je hlava. Dobrý. Ten rovnou usne. A co ty? Tak je hlava. Archante. Rovnou uspanej. Jak jsme na tom s náboji? 5 nábojů. Fajn. Beru. Hlava. Taky hlava. Ale, sejmuli jsme všechny mesky. Oh. Jak taky leží a sotva dejchají parchanti. Vy magoři pitomí. Já se teda s prominutím stoupnu. Cože mi to, cože to ze mě vůbec servali ty parchanti. Keramika, může se hodit. Lezecká kotva, Jako, jo, řemeslník k tomu ještě půjdu, no. Vystěřice, jo, beru. Kovy, jasně. Jako, teď to bude trochu takový jako pendlování zleva doprava, ale když už můžeme využít téhleté krásné situace, nevidím jediný důvod, proč to tu prostě nevysát do sucha. Takže malý moment. Náklad, přeložit, potvrdit a pojď. Tak vem to do ruky a jdeme. Takovýho krásnýho materiálu. Yes. Máme vlastní autíčko. Tamhle máme most a jestli se nepletu, tak hned za tím mostem já mám udělaný svůj pit stop. Který si fakt jako říkám vám lidi, se mnou byste se chtěli propojit, protože já si fakt jako na těch na těch budovách a podpůrných věcech si dávám jako hodně záležet. Já to mám krásně napájecí stanici, tak aby ještě napájela na silnici. Zároveň vedle toho mám odkládací prostor tadyhle. Takže můžu vylézt ven, všecko to strčit dovnitř. Pak někdy v budoucnu si to vyzvednu. Tak soukromá schránka, co tam strčím? Hodím tam tu keramiku, starý knihy si nechám, keramika prostě řízu. Hlavně ty materiály tam nahážu, protože zbytek můžu tak nějak jakože dovést. Starý výnosy taky nechám, když to je k inženýrovi. Je i... Ne, tohle to je k tomu, dobře. Automatický granát na mírku řešit nebudu, tohle tam taky můžu narvat. Všechno umístit do soukromé schránky, zbytek co mám na sobě. Přešustrovat. Tak. Ježiš, jsem si nechal něco, co jsem nemusel. Kdybyste chtěli chillovat nebo doplnit energii, úplně ideální prostě stavit se tadyhle v Andrejovo pitstopu. Prostě perfektní. Jinak pokud byste náhodou začínali, což si myslím, že asi ne, ale jo, stát se to prostě může. A zajímala vás otázka jako mě, já se přiznám, musel jsem se to dohledat prostě na Google, protože jako co se týče některých herních mechanik, tak jsem jako neodolal, pak jsem se prostě šel a našel jsem si jako odpověď. Mě strašně zajímalo, jestli když upgradeujete budovu, tak všechno, co je, jestli ta budova, jak je vlastně jakože bude poškozená, jestli se opraví. A jestli bude dražší ten upgrade. Odpověď jedna, upgrade nebude dražší, jako upgradeovat poškozenou budovu časodeštěm a nepoškozenou budovu, není v tom rozdíl. Takže to je první příjemná věc. Druhá věc pak je taková, že...
Tak, druhá věc je pak taková, že... Sakra, úplně jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, stojí vás to stejně a budova se opraví. To znamená, že jako nejefektivnějším z... Oh, další auto. Nejefektivnějším způsobem upgradeu budovy je počkat, až budova prostě bude skoro zničená časodeštěm a pak ji vylepšit na druhý level. Potom počkat, až bude skoro zničená na tom druhém levelu a vylepšit ji na třetí level. A to je jako, řekněme, jako způsob, jak za co nejmíň surovin vám nějaká konkrétní struktura vydrží co nejvíce času. Pokud máte v plánu to hrát samozřejmě tak dlouho, jo? Jako jestli to opravdu bude tak, že třeba ta moje silnice vydrží jako 30 dnů. Další otázka je jako, spousta lidí věřím, že bude za 30 dnů schopná tu hru dohrát, nebo za 30 dnů bude schopná opustit tu lokaci, jo? Já nevím, jestli tohle je jako poslední lokace hry, nebo jestli po tomhle bude ještě, já si myslím, že po tomhle bude ještě jako další lokace, protože my vlastně jsme opustili ten východní vlastně území. Teď, Ježíši Kriste, teď jsme teda na nějakým, jo, teď jsme na nějakým, dobrý, jo, máte nějaký východní prostě oblast, tam jsme začínali, jo, potom máte nějakou tu dole, to je vlastně centrální oblast, takže já bych ještě očekával, že pak budeme mít jako závěrečná část příběhu se bude odehrávat možná v takhle obdobně velký, jako jsme teď, oblasti, která ale bude prostě na tom západním pobřeží, jo, tam, kde prostě je zasekaná ta Amélie, no, ale Bůh ví, uvidíme. A... Možná se pletu. Všechno hodíme na nákladák, tak potvrdit. A ještě poberem nějaký věci, co jsou tu kolem. Kovy. Bola druhá úroveň, tu si nechám, aspoň budu mít kompletně novou zbraň. To je vždycky super, že většinou, když fakt se vám povede vystřílet jako lokaci mesků, tak teď malá technická, musíme dát sekundovou pauzu, takže escape a... Tak, já se omlouvám, ale samozřejmě přišla má drahá polovička a potřebovala se mě zeptat, co bych si dal k obídku, takže tuhletu záležitost už máme za sebou a já pokračuji dál. Tak, jinak teď mě napadlo, já teda očekávám, že asi všichni, co se dostanete k tímhletím let's playům, tak už u mě máte samozřejmě follow, ale, nebo jako subscribe, nebo jak se tomu nadává na YouTube. Ale pokud by náhodou na to koukal nějaký nováček, tak budu jedině rád, když prostě dáte takový to kliknutí. A já vždycky jednou za čas, jako mám v plánu ty let's play dělat případně častěji, protože mi přijde, že jako na zpestření to není vůbec špatný. Já vím, že jste většinou zvyklí, většina co jako chodíte, koukáte, že vlastně se jedná o nějaký bonus mimo moje standardní vlastně streamy, které jsou každý pondělí, středu, většinou i v pátek a každou sobotu. Ale jako... Fakt tohle je hra, kterou si neumím představit, že by byla dostatečně zábavná prostě pro dost z nás, jak kdyby na tom streamu, takže jsem fakt rád, že to můžu takhle jako zahrát bokem a jako užijem si to opravdu především ti, kteří jako je to prostě bere. Vysmě, mě ta hra strašně bere, ale... Tuhle hru prostě buď máte rádi, buď prostě ten grind v tom vám přijde strašně cool a to neustálý se zlepšování prostě v tom doručování vám přijde prostě zajímavý, anebo naopak tu hru budete neuvěřitelně nenávidět. Režisér. To je někde hodně od nás na jeho východ ten režisér, ale tím, že bychom pro něj měli zásilku, tak on nám musí otevřít dveře, nebo takhle jako nemusí, ale otevře nám 100% dveře, což je prostě skvělý. Tak já si vezmu veškerý ten náklad, což mi hodí asi... Jsem si to myslel. No jasně. No a teď se obávám, že už mi nedovolí do sebe nastoupit auto, že?
No jasně, že mi auto nedovolí do něj nastoupit. No. Že máme jeden menší problém. A to znamená, že budeme muset čmajznout obě dvě ty auta. To znamená, tuhle tu bolusy nechám, to už jsem řešil. Keramiku tu necháme, veškerý materiálové věci tu necháme. Jo. Které z nějakého důvodu nemám až tolik. To je docela divný. To je docela divný. To uděláme jinak. Naopak, hodíme sem veškerý příběhový věci sem hodíme. Jo, veškerý prostě zásilky, tak, hodíme do tohohle auta. Ještě zkontroluju, že nejsou v tom druhém autě, tak. Ano, já vím, že teď nemám absolutně nic z toho, co bych měl mít. A uděláme to jinak. Tak, vteřinku. Perfektně, tadyhle máme teda na nákladňáku, tady máme nádherně, tadyhle jenom nějaký materiál, takže já to budu dávat možná po jednom, ať máme jistotu, že se to tam nastrká. Tak, ještě něco, co bych tam mohl hodit, je, já jsem si u sebe nechal jedny starý knihy. Dobrý, to je zatím cool. Juknem teda ještě do tohohle jednou. Tady byly nějaký velký dávky keramiky, které jsou potřebovaný hodně právě na položení tý... tý silnice, takže keramiku určitě beru všechno. Necháváme tam nějaký kouřovej glane... Počkej, druhý úrovně. Tak to beru, to si hážu rovnou na to. Tak, perfektní, tohle tam teda taky nahážem, to znamená tohle, zkusím tam první hodit tohle. Ne, to už se mi tam nevejde. Dobře, takže tohle zruším, a co teď? Taky ne, kápu, takže zruším tohle a strčím tam jenom tu velkou. Ani už tu velkou tam nenarvu. To začíná být trochu nepříjemné. Ani tu malou tam nenarvu. A co tu nejmenší? To nejmenší bych tam narval a to úplně mi nepřijde fajn. Ale dobře, teď máme kompletně plný vozidlo. Fajn. Dáváme potvrdit. A jdeme na druhý auto, jak je na tom s materiálem. Tadyhle to vypadá, že bychom možná ještě nějaký materiál narvali. Takže, starý víno. Já sem hodím starý knihy a chci sem rozhodně hodit ty velký keramický chujoviny. A na ně ještě místo mám, super. Tyhle ty blbosti tam taky hodím, pojď. Nádhera. A tohle už si nechám na sobě. Perfektní. Tak. Keramika. Tak, já asi první odvezu materiál. To znamená, vezmem tohle auto a odjedem s materiálem k tomu. K řemeslníkovi. Máme plnou korbu, no. Pak se vrátíme pro nějaký další věci. Je docela dost keramiky u sebe, když nad tím přemýšlím. Možná je na čase trochu ještě prodloužit tuhle silnici. Aspoň aby tu byl most, no. A tak. Co děláte srandu? On se vzal moje auto, já dobrý. A tak, pil.
Jednáme z toho, co teda půjde. To znamená, já chci tohle, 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 chci na záda. Tak, tohle, tohle bych mohl taky dostat na záda. Tak, jenom jednu si hodím ještě na záda. Upravíme rozložení a možná si přidáme ještě nějakou keramiku. Tak, jo, to jsme nějak zvládli a tadyhle někde musí být ta chujovina na silnice, tamhle je. Uvidíme, až to vyskládáme veškerý ten materiál, jestli se nám povede to auto nějak vysvobodit, no. Ale on je problém, že i vy i v těch bunkrech můžete... Ale... Tady nám někde už to staví, takže to chybí jenom určitý množství surovin. Tak to jsme udělali dobře. Nevím, kdo to tu staví, tyjo, skoro jako kdyby mě Bobby slyšel a už to tu budoval, tak. Já jsem... Nádhera. Tak keramiku právě doděláme. No ještě chirální krystaly můžeme dodělat, tyjo, kdybychom měli 1400 kovů. Tak tu dostavíme tu silnici, tak pojď. No a už nám to vlastně chybí jenom ten kov a tam potřebujeme 1400, ale samé, nevzdávej to. No tak, nestrkej tu hlavu zase do té díry. Pojď. To je v pohodě, to zvládneš. S ní dobou mi přijde nějaký unavený chudák, asi se napijem. Tak je hodnej. Tak a pak jukneme do toho druhého auta a zjistíme, ale já si nemyslím, že jsme jako u těch mesků získali 14 stovek prostě. Jako železa. My jsme to tu udělali. Přemýšlím, kolik kovů vůbec máme tady. Tak za prvý tu keramiku sem můžu vrátit, protože tu už nevyužiju. Ale měl jsem tu 150 kovů. Ale 150 kovů je lepší než nic, já to tam vezmu. Protože Bůh ví, ještě je klidně možný, že jsem tu s tím autem uvíz. A budu ho tu muset nechat, i když mohl bych vzít to druhý auto a šťouknout do něj. Ale znáte to, vyšlete záchranný oddíl pro záchranný oddíl a nemáte ani jedno. Takže, ne, děkuju. Tak, jméno stavby. Hodíme tam rychle ještě... To železo. A teď nám tu chybí 1233. Jo, takže 1240. Jo, jako budu na to myslet. Jump. Tak. Dobrý. Teď bych zkusil narazit do našeho auta. Ne, nepomohlo. V pohodě, pívni. No. A heleme se. Ale vůbec nebylo špatný. Tak. Tak pojď. Ale. Dostali jsme ho ven, perfektní. A... Já moc dobře vím, že už tu nikdo není, takže nemusíš blbnout. A jelikož máme napůl vyprázdněný auto, tak já asi ještě zajedu k tý... Tady někde byla schovaná, jo, tohle jsem ale vybral. Tady je keramika, žádný kovy. Keramika. Nesmím teď zrychlovat ani zastavovat, protože jsme prakticky bez šávy. Já musím najet na ten most, aby mi to přestalo ubírat energii. Přejet ten most, že já ho nedotlačím. Já vím.
Tak, to zvládneš. Pojď, ještě milimetr. Dobrý, povedlo se nám. Soukromá schránka, podíváme, jestli tu vidíme věci z auta. Jo, vidíme. Super. Tak zkusíme všechno z auta vyskládat. Perfektní. Je to. Všechno z auta ven. A upřímně tohle auto bych to možná nechal. Nemůže ten nákladák jako věnovat? Jako dalším hráčům nebo tak, ne? Počkej. Aktivovat terminál. Sdílená skříň, darovat zbraně a vybavení. Nemůžu darovat to auto. To by bylo strašně cool. Tak já to nechám. Strašně mě mrzí, že nemůžete udělat prostě nějaký stan nebo přístřešek a zaparkovat to pod ním, protože to auto je jako not bad, ale ve chvíli, kdy ho jako zaprší, tak pápá auto, jo. Měl jsem tě prostě rád, ale prostě ne. Takže auto necháme v pitstopu jedno a už se budeme soustředit jenom o to druhý. Já to nechci poletovat zleva doprava a tak podobně. Takže tam by mělo být všechno hotový. Možná bych jenom juknul ještě do té poslední skrytý schránky. Která jako teď hned řešit nebudu, jo, já jsem tam nechal ležet bolu druhý úrovně. Proba, proč jsem tam nechal ležet zrovna bolu druhý úrovně, když bola druhý úrovně je naprosto skvělá. Keramiku teda teď vynechám, jo, je jí tu hodně, jo, potřebuju keramiku, ale nechce se mi teď prostě běhat zleva doprava kvůli jako 700 keramiky. Tu bolu si ale vezmu. Já už asi vím, proč jsem neměl nasazenou tu bolu, protože já jsem tam nasadil něco jiného na ten box. Sakra. Což mi ale dává nic, bola půjde tam, kam má bola druhý úrovně. Bola bude tady. Jste si... Jo, protože bola zabírá víc místa než ten malinkatý boxík, co jsem tam teď měl, takže jsem ušetřil vlastně jeden minislot. Ale jak jsou tam všichni omráčený chudáci, tohle jsem chtěl prozkoumat jenom, jestli je to všechno v pohodě. Tak, máte pro mě nějaký materiál? Nechci... Možná... Zase keramika, ty vole. Já si teď vezmu jenom tu největší, já teď asi vezmu jenom fakt tu největší keramiku. Jo, jakože... Prostě jenom fakt tu největší keramiku. A budu doufat, že se vlezu zpátky do toho nákladňáku a pojedem. Tak nemá smysl. Jinak zajímavou věcí je, že když se vlastně podíváte na ten baťoh, co mám na zádech, tak všechno, co se vleze jak kdyby do toho batohu, to znamená v rámci té jeho hlavní rozšířené konstrukce, jo, což je teď ten velký náklad a na něm teď postavená ta bola, jo. Je to krytý takovým tím spískem zbarvenou prostě tím potahem vzadu, jo. A jak vidíte na vrchu, jak mám tu stříbrnou prostě blbost s tou žlutou páskou a na tom ještě tu malinkatou pixlu, Bridgets, tyhle ty dvě věci už jsou mimo jak kdyby tu hlavní prdel. Když to dáte, když se vlastně na to podíváte v... Když se na to podíváte v rámci tabu a nákladu, tak vlastně tadyhle vidíte tenhle ten symbol. To je součást obleku levý rameno, součást obleku pravý rameno a tyhle ty dvě věci jsou vlastně uschovaný. Jo, to jsou ty věci, které jsou uschované v tomhletom ústroji, jo, tadyhle v tom, který se vlastně rozšiřuje podle toho, co na sobě máte. Tyhle ty dvě věci, tyhle ty dvě pixely, už žádný symbol nemají, ty jsou navíc. No a to, co jsem vám chtěl říct je, že všechno, co se vám vleze takhle dozadu a zároveň se vám to vleze na oblek, tak jsou věci, které jsou jak kdyby přímou součástí vašeho těla, když to tak řeknu. A to má v rámci vozidla jednu úžasnou feature. A tou je, že pokud já teď nebudu schopný nastoupit do toho vozidla, protože už mám příliš moc nákladu, ale já půjdu, jo, tam mám dost místa, takže to půjde, jo. Kdybych měl úplně plný vozidlo, že by už nebylo kam věci dát, tak vám to dovolí nastoupit do auta s věcma, co máte na zádech, které jsou vlastně součástí toho velkého balení, protože on to velký balení. Vlastně to, co já jsem teď měl na zádech, jak jsem vám ukazoval,
Tak to, co mám na rukách, mám furt na rukách, to si nesundal. A to, co jsem měl na zádech, jak kdyby v tom vaku, jo, řekněme, v takovém tom přímo baťohu, tak jsou ty věci, které on hodil na místo spolujezdce. Jo. To znamená, i kdybych zadek měl úplně, ale úplně plnej, tak díky tomuhle můžete, jako víte, že ještě můžete mít na sobě jak kdyby materiál navíc. Není to takový, že prostě když je plný auto, tak musíte do auta sednout opravdu jako nahý. Ne, vůbec. Dalo by se říct, že si prostě můžete vzít to nejnutnější a hotovo. Já zkusím vzít tyhle ty věci, protože jsem měl ještě trochu místa v nákladňáku. A když to s nima nebude dobrý, tak sundáme tu střední pixelu a to by mělo být, ale já si myslím, že podle toho kolik... Ne! Tohle to nenávidím, no, občas musíte prostě chodit skrčený tady, že on jinak urve, on to urve o ten vrch vždycky. Tak, teď. Nemůžu použít vozidlo. Chápu. Takže... Chápu, takže už máme moc, ale já si myslím, že tohle by ještě do vozidla šlo. Jo, a teď je problém v tom, že nemám kam narvat ten zbytek, to znamená... já tam můžu narvat ještě... Zkusím takhle, teď máme vozidlo úplně plný, není neseno, 4 zásilky, to není dobrý. Teď se na to pojďme podívat, jo. Co můžeme odstranit ze zad, jo, to znamená kouřový granát. Bych se rád nechal hematicky, bych se taky starý ozdoby, opravující spray na kontejnery. Ten bych mohl vyhodit, no. Pola druhý úrovně. Že bych si dal pověsit na držák na nás. To znamená, že tadyhle budu mít tu poškozenou bolu druhý úrovně. Tak tu složíme, najednou se nám udělalo docela dost místa. Ještě dvě věci potřebujeme odstranit, no. Já bych odstranil možná tu keramiku. Těch 160 keramiky odstraníme, najednou se nám uvolnilo hodně místo. To teoreticky znamená, že já bych možná mohl tu bolu zase hodit na záda, no. Protože to se mi teď vejde do obleku. Dobře, takže na zemi nechám jenom 160 keramiky a opravovací spray na kontejnery. Nejezd v ruce. Levé ruce. Ale tohle mi nevíde, protože ta levá ruka je furt, jo, ta levá ruka je furt to. Ale udělám to jednoduše. Tak, teď si vezmu ten opravovací spray z vrchu. Tak, teď ten spray vyhodíme. Tak. A teď si v klidu hodíme tu bolu, která nám teď zabírá to místo, si hodíme na držák na nástroje. Kolem nás zůstal ležet jenom použitej spray a tento noc. Tak. A teď jsme přesně v té situaci, kdy prdel je úplně plná, takže nemáme kam dát navíc materiál, ale nám to stejně dovolí nasednout, protože máme veškerý ten materiál, co jsme měli prostě na zádech a potřebovali jsme ho ještě někam dát, tak ačkoliv už ho nenarvem dozadu, tak jsme furt měli dost místa, aby se posadil prostě vedle nás. Takže úplně luxus. Dobrý, no a teď jedem k řemeslníkovi. Od řemeslníka se stavíme u inženýra a od inženýra vyrazíme vlastně do Lake Note City. A všichni budou happy. Tak, dejte mi prosím energii. Perfektní. A jede. Tady to nemám rád, protože už když přijedete sem, tak hrozně často vám z tamhle toho úseku už chytnete prostě ten déšť. Což poškozuje vozidla. Jo, takže... Tak zaparkovat co nejblíž k tomu, aby se vám... Je dobrý, aby prostě vaše kolo, jakýkoliv kolo, bylo jinak součástí tohohle. Omlouvám se všem, co to ví. Jo, pro mě to byla novinka. Ale když vaše přední kolo je prostě tady na tom vstupních dveřích, jako zkosených nebo tak,
tak to znamená, že vám by se to vozidlo mělo ukazovat tady v terminálu a nemusíte věci nosit. Nemusíte věci nosit, a když tam soukromá schránka, tak tu vidíte náklaďák. Máte to prostě ty věci z toho náklaďáku, jo. Tak jenom, fakt říkám, omlouvám se všem, co to ví, jo, pro mě to bylo velký zjištění, jak to udělat, aby se vám auto prostě počítalo, nemuseli jste to vynášet ručně, no. Doroč pro řemeslní. O, tady máš. To v perfektním stavu. Cargo's in mint condition. How the hell did you manage that? Jsem borec. A vesome, já vím. Tak. Aby se nám hodilo udělat nějaký zásilky na objem nákladu, protože objem nákladu máme na 29. levelu. A každých 10 levelů to dává jako bonus plus 5 kg k nosnosti. Jo, to znamená, když jsem měl objem nákladu na 10, dostali jsme vlastně ze 120 kg na 125. Když jsem postoupil na 20, dostal jsem na 130, jo. Takže očekávám, že základní nosnost bez exoskeletonu bude 130. Tak. Just so you know, I've put something aside for you. Maybe you could use it more than me. Ale. On pro mě něco má, nějakou special zásilku. To budou další ty s, jo, hematické granáty na míru. Do soukromí schránky si jedem. Díky. Tak a co tady, tyjo sakra? Můžu tohle všechno, frajere, u tebe hodit do soukromí schránky? Můžu, perfektní. A co mám ještě na zádech? Tohle bych taky hodil do soukromí schránky, kouřové granáty teda nechám, ztracený náklady si nechám, dobrý. Co mi zbylo teda v nákladňáku, jenom starý knihy, systémový server a tak podobně. Perfektní, mám tu fakt jako hodně věcí, no, schovaných, nevadí. Ztracený náklad keramika. Nevím, o čem to mluvíte, šup. Já opatruj se. A jenom aby jsme to neměli přeplněný terminál, tak já se pro jistotu podívám, jak jsme na tom, jo, my tu máme docela dost keramiky, takže já kdybych tu chtěl recyklovat keramiku, tak, ale jo, máme tu ještě tisícovku rezervu na keramiku, takže já tohle bych mohl dát recyklovat, a pryskyřici bych taky mohl nechat recyklovat, ať mi tu nepřekáží, a necháme recyklovat tady hlavně ty malinkatý mršky. Jo, a máme 3100, perfektní. Ale aktuálně je nádherně vidět, že nám chybí prostě železo, no. Teda nechám všechny tyhle ty věci recyklovat. Což mi připomíná. My nejsme úplně daleko. My tu máme 1900 železa. My tu máme 1900 železa a jsme vlastně kousek od tohohle. Kolik tam chybělo? Tam chybí 1240 železa. Vemem to. Dejte mi přivlastnit si náklady a já chci 1250. Jo. Všechno si klidně hodím na záda. A dostavíme tu silnici. Ať, jo, jako... Zajedeme tam. Tady nějaký náklad do jezerního města, pro ten se pak vrátím. Perfektní. Ale první tamhle do toho finisheru donést těch 1400 železa.
Skoro znělo jak další sonar těch mesků, sakra, ale tadyhle by neměl být sonar mesky. Dobrý, tadyhle je voda pomalá naštěstí. Už to bude v klidu. Jo, to je v klidu. Naštěstí. Jenom si teda žumknu trochu vody. Ah, placatka. Jenom by to asi chtělo něco lepšího než monstra. Ne, že bych monstra neměl rád, jo, taky jsem si ho barklad prostě dával, ale... Jako úplně můj oblíbený bych asi jako neříkal, že to prostě je. Jo, nebo... Když ono je to těžký, já nemám oblíbený energeťák, já si vždycky jednou za čas dám jako právě nějaký různý, protože mi vadí mít jako po každý to samý. Takže jsem docela rád za to, že každý chutná trošku jinak. Ale pokud se týká už jako nějakou příchuť, tak musím říct, že prostě zelený základní monster rozhodně chuťově pro mě nejlepší. Já nejsem úplně fanda takových těch jako různých typů chuti. A je to tady lidi. Další silnice dostavěna. Nádhera. Jako trošku mě zarazilo, jak hned tady prostě to končí, ale chápu, že prostě jako tenhle ten finisher se primárně staral prostě o to přemostění. Jo. Takže... OK, beru. Jo, Same, ty jsi zatím... Ne, Same, neodpočívej, já se potřebuju podívat na mapu. Mě jenom zajímá, jak jsou na tom s těma surovinama, jak jsou na tom se... Já nebudu potřebovat chirální krystal, to není problém. Kovy, 2000 kovů necelých. Ty keramiky bude potřebovat jenom 12, to je úplně easy peasy. Tadyhle ta keramika. Ale to jsou věci, které se budou řešit prostě později. Což mi připomíná... Tohle je stařešina a někde... A tady je ten režisér, o kterém jsme se dozvěděli jenom díky tomu, že jsme na něj vzali nějaký quest. Já nevím, jestli stařešina mu chtěl doručit nějaký věci. Nebo tady vlastně u těch mesků jsme narazili na to, že stařešina tady prostě něco chce. Nevadí. Tak teď to přeběhneme zpátky, vezmeme si auto, jedeme k inženýrovi, odevzdáme bedny inženýrovi, podíváme se, jestli jsou nějaký bedny, který by inženýr chtěl dovést do hlavního prostě města, do přístavu. A potom pojedeme rovnou do přístavu. Jajajaja. Tady mě trošku irituje, já bych potřeboval se skočit dolů. Zkusíme to. Whop. Dobrý, jo. Tak a někde tu měla ležet zásilka do jezerního města. Výborně, mami. Tak, nasedat a jedem. Bože, já chci vlastní auto. Taky mě strašně vadí, jak neuvěřitelně rychle žerou tu elektřinu ty auta. Zajímalo by mě, jestli je to vozidlo, který má větší nákladový prostor, že by tam prostě nemělo ty židličky, jo. Že tadyhle mi hrozně moc vadí, jak tam jsou ty židle, protože... Jo, to jsou kolandující. Protože... Kdyby tam nebyly ty židle, tak se tam dá narvat prostě tak dvojnásobek nákladu. Fakt jako. Jo. Asi když se podíváte, tak byste opravdu mohli naskládat jenom do té zadní části ten náklad, protože tam máte těch 6 židliček jako. Úplně k ničemu pro mě. Naprosto nepoužitelné. Stařešina, inženýr. Inženýr, kouřový granát, jako. Nepolezu po žebříku dolů jenom proto, abych vyzvedl jednu zásilku pro stařešinu, jo. Tady jsou hezký ty pit stopy vždycky. Ty odbočovací části. Jezerní úsloví město. Za 80. Mizíme. Začíná pršet a já nemůžu opravovat ty vozidla, takže musíme vypadnout, jinak ani nedojedem, protože se to auto rozbije prostě po cestě. To je tady fakt jako neuvěřitelný pain. A nebudu zastavovat ani kvůli tomu. Hrozně si mi líbí tyhle ty cedule.
Já vždycky, jako když opravíte velký segment jako dálnice, tak vám to jednou za čas hodí tuhle tu ceduli. Cool, strašně cool. Keramika, kovy. Jo, jedna dobrá rada. Už jsem zjistil, co se stane, když nechtěně najedete na takovouhle bednu s materiálem. Rozbijete ji. Z nuly na sto ji prostě rozbijete. Takže na to to chce fakt jako bacha, no. Ale 76 na stařešinu. Ne, ne. Ale to auto musím dostat blíž, protože já si nejsem jistý, jestli nemám nějaký ty věci, co mám odevzdat i vzadu na prdeli. Takže popojede. Tak, přední kolo máme na tom. Jdeme dovnitř. Tak, vezeme ti dárečky. Standardní objednávky, počkej, nechci přijímat objednávky. No, chci je provést doručení a chci ti dovést to, co... Máme tu jedno standardní a pak tu máme nějaký tři věci, co se staly, ratily po cestě pro tebe, tak šup, zožer si to. Hey Sam, how's it going? Skvělý, nikdy mi nebyl líp. Well, the cargo's in great condition. Mhm. Be safe out there. Jo, ty taky. Dobře, jukneme teda na ty jeho zásilky a budeme doufat, že má nějakou i do hlavního města. Koukám, že bych chtěl dovést stařešinovi případně řemeslníkovi, tomu stařešinovi by to mělo smysl. A má dvě zásilky pro uzlový město. Zařízení k inspekci lodí a nástroje k inspekci vozidel vyrobené na zakázku. No tak to beru obojí, to je perfektní. A pojedeme krásně do uzlového města. Tak, jelikož máme zaparkováno poblíž, tak to můžeme všechno hodit na vozidlo. Perfektní. A jedem. Jasně, že vyrážím. To já se tak těším, až upgradeujem komp. A budem natáčet videa prostě... ve full HD. Jsem koukal na některé ty záznamy z YouTubeka. A to je tak ideální prostě si to prohlížet na tabletu nebo ve chvíli, kdy pustíte si video na velkém monitoru, tak je to takový jako strašně mázlý. Oj. Mrzí mě to lidi, ale lépe to nejde. Snad to zachráníme velké charisma. Bože, oni mě snad milují. Jo, ačkoliv mám tadyhle tu krásnou silnici, tak už se mi jednou stalo, že ty parchanti po mně hodili kopí. To kopí se zapíchlo přede mě a vyskratovali moje auto. Takže jsem z toho auta musel vysednout a počkat, než můžu pokračovat dál. Ale dobrý. Tentokrát se ani nerozhoupali, já už jsem dávno pryč, tak to je super. Počkej. Železo. Takže ale kuš. Inženýr je zrní uzlovým místa. Tam už nejdu. Jako kvůli 40. Tak daleko. Stařeši na 90. Beru. Tohle to všechno mění. Tak. U malých zásilek, řekněme do 60-40, mě by zajímalo vlastně, k čemu je tohle, myslíte, že tu sbírá jako vodu nebo něco? Co vlastně ty divný věž? No, inženýra řešit nebudu. A sedáme. Jedem! Thank you.
Jo, máme autíčko v pěkném stavu, ale... Mohli by nám půjčit jedno z těchhletěch, ty vole, jenom to stojí a ho prd dělaj. Smetci. Pláň. Tak, a jsme zpátky. A Kasper dost blízko na to, aby se nám to počítalo, takže aktivovat terminál. Tak, doručení požadovaného nákladu, a to je nádhera. Tady máme několik položek a ještě pár ztracených věcí. Tohle bude moc pěkný. Tohle bude moc pěkný. Dejte mi další hvězdičku, no. Hlavně jsme doručili tu důležitou věc, co čmajzli ty... Ty zmetci. Mám no. Tak to byla příběhová mise. Tím se jim zase něco vrdemkne. Ne. Yes. I've added a reverse trike to the list of supplies you can fabricate. Lake Knot said he was kind enough to provide the blueprints as thanks. I'd tell you all about it, but didn't you used to have your own? Same deal. Two front wheels, one rear, battery powered. Fitted with an auto charging unit that kicks in when not in use. Requires skill to drive over obstacle strewn terrain. Best suited to long flat stretches, yada yada yada. We're working on securing you another vehicle, so you can look forward to that too. Tak tohle je skvělý závěr dnešního dne. Protože tady ty vozidla, co jsem čmajznul tím mulákům, mají ten problém, že mi to nedovolilo jako vůbec posadit do té garáže, takže nám byly jako k ničemu. A po určitý době se jako despavnou a znova se naspavnujou vlastně v té základní těch mesků, jo. Proto tam teď vlastně byly ty dvě vozidla, ale tohle konečně prostě první vozidlo, které bychom mohli vyrobit, takže jako to bude můj nový cíl, vyrobit si vlastní motorku. Z toho mám neuvěřitelnou radost. Reverzní tři kolka s dlouhým dojezdem, ale, co jsme se to naučili díky další objednávce. Yes. Jenom, že můžeme vyrobit tříkolku, ale rovnou i lepší tříkolku, tak to je cool, to je neuvěřitelně cool. Objem nákladu tečel hezky nahoru, když se to podíváte. Hej, kdybychom ho hodili na třicítku? Škoda. Škoda. Bylo to napínavé, no. Ale jsme kousek od 30. levelu, což zase bude jako další prostě threshold. Thanks, Sam. With that data, we can finally move forward with our plans for the new automated delivery system. I'll tell the boys to start testing the bots right away. You'll need to take it to the distro center south of Lake Knot City. Check the delivery terminal whenever you're up for more work. The preppers had some things to say about Fragile. You sure we can trust her? That business with Higgs. Thought I told you she hates him with a passion. Enemy of my enemy as far as I'm concerned. Don't take my word for it though. Just ask her and judge for yourself. I'd like it or not. We need her help. Sam, it's Fragile. I hear you brought three preppers into the network. And delivered everything they needed. That's some good work. As long as we're shooting the shit, you mind telling me what the deal is with you and Higgs? Been hearing stories, huh? I'll tell you all about it, in person. Meet me at the distro center, south of Lake Knot. You're headed there anyway, right? Mm-hmm. Good work. New order available.
Please access delivery terminal for further. No! Neznávej to sama. Tak. Tak, jdem aktivovat terminál, jdem veškerý věci, co máme na zádech, jdeme hodit do soukromí skřínky, takže, oh bože, začíná to být komplikovaný. Jo, to je ta, kterou nemám na sobě, takže jo, tohle mám na sobě, to si chci nechat. Dobře, ještě na autě mám věci. Kde jsou moje věci z auta? Že by vozidlo bylo prázdný. Zkusíme to první takhle. Tak. Vozidlo teda juknem. Jo, vozidlo je prázdný, nádhera. To nechám teda zaparkovaný, než se mi rozplyne. A pojďme se podívat, kolik by nás stalo vyrobit tu reverzní tříkolku. Jestli jsem to pochopil dobře, jedna ta tříkolka uveze víc materiálu, druhá ta tříkolka, nebo jako uveze materiál navíc, a jedna ta tříkolka má jako delší dojezd. To je teď otázka, no. A stojí 220 železa, to mám. A 160... keramiky. Vylepšená verze reverzní tříkolky do nákladního prostoru byly přidány dvě velké baterie, se tím snižuje kapacita tříkolka, ale bude delší vzdálenost. Možná je proces zrychlovat, zadat ji jasně, baterie se velmi rychle, když tříkolka skončí ve vodě. Baterie se za slunečného nebo oblačného počasí postupně dobíjí. Tříkolka se také zkratuje. Zkratuje kdy? Kdy se zkratuje tříkolka? Ohohohoho. Opravdu nikdy jsem si nevšiml, že se ta energie jako dobíjí přes solární panely, když se... Jo, když ji zasáhnou mesci svým elektrickým útokem, následně čehož bude dočasně nepoužitelná. Já si asi stejně vyrobím obě dvě. Chci tuhle. Jo, v jednu chvíli jde vyrábět pouze jednoho. Ale zkusíme tu s větším dojezdem teda. Ukaž mi. Počkej. Počkej, nechápu. Nechápu teď, co to stalo. A je to tady garáž. Oh, moje vlastní tříkolka. Ne. Oh, lidi, yes. Yes. Počkat, ona už je venku. Oh, zamiloval jsem se. Podívejte na to. Oh, ty baterky sluší. Jo, sice to zabírá místo, jako možná by šlo ještě nějaký malinkatej balíček na to, ale... Je nádherná, lidi. Je nádherná. No, tak to je perfektní. A tím budem dneska prozatím končit, já dneska k večeru možná nahraju ještě jedno video, takže uvidíme, jestli zítra 24. jestli vydám jenom tohle a pak 25. další, většinou se mi vydával vždycky za dva dny, ale možná uvidíme, budu se snažit i 25. aby něco vyšlo, ale uvidíme. Takže ale pro dnešek to zalomíme tady a já se rozhodně budu chtít do příště ještě vteřinu garáž skladnit vozidlo. Konečně máme přístupnou garáž. Ano, vyzkoušíme tohleto. Když už teď garáž funguje, dovolí mi to vozidlo mesku uskladnit? Já myslím, že ne. Jasně. Aha. Kápu. Vozidlo mesku je prostě fuj, no. Jsem spokojený s tím, jak tadyhle je tohle, jsem spokojený s tím, jak ta... Máme konečně motorku, naši vlastní. A jdem si lehnout. Nebo ono se to pak dole bude ovládat blbě, ale co nás bude teda čekat příště.
Příště budu chtít, já nějak vyřeším toho stařešinu zatím. Jo, příště vyřeším toho stařešinu, budu chtít určitě na 5 hvězdiček. Tak jako mám řemeslníka, tak jako mám inženýra. A příště půjdem, my vlastně se budeme muset posunovat někam na ten jich, na nějaký to distribuční centrum. Já si nejsem jistý, jestli to součástí už tady dle toho, nebo ne. Ale rozhodně po cestě se budeme chtít stavit. Já teď nevím, jestli to bylo tady, nebo to bylo tady, nebo tady, ale někde tady v té oblasti má mít bunkr ten další týpek, ten prepper, který mu můžem doručit novou zásilku. S tím, že tohle by stálo za to opravit tuhle silnici. Tady je nádherně, tady je vidět, že někdo to tam i zásobuje, že už tam chybí jenom 800 železa a 600 keramiky, to je prakticky hotový tenhle ten autofinisher. Jako tu silnici to určitě bude chtít dodat, takže nevím, kdo to tam teď vozí, ale skvělá práce, fakt skvělá práce. Tak jo lidi, a to je teda plán na příště, já teda to zalomím zase v pokoji, takže šup tam. No a jako teď hodně zrychlíme, protože tím, jak si zase odemykáme motorku, tak se nám otvírá naprosto nová cesta zase. Obdobně jako v té předchozí mapě. Zajímalo mě, jestli tam pak bude třeba jako motorka druhý úrovně, jo, že to bude prostě jako ten samý modul motorky, ale třeba sama od sebe vydrží jako baterka třeba víc, nebo něco, nevím. Uvidíme časem, co všechno tam bude, jako už teď mi vlastně oznamovali, že pro mě čekají další model nějakého vozidla do budoucna, takže se mám na co těšit, takže budu se těšit. Tak jo. Jsem to ale fešák. Zkušební objednávka, najdi mi prosím můj ztracený náklad. No, popravdě to trochu vypadá, že nás ještě bude čekat, protože tam byl lambda symbol a ona kdysi byla, tak jako teď se vyšel ten update se Cyberpunkem, tak kdysi byla spolupráce s Half-Life kvůli Alyx. Takže cokoliv označenýho lambdou je potenciálně speciální jako event. Peter Engel, že ano, ten chlápek, který tě stále žádá, abys mu dopravil pizzu, zdá se, že můj náklad je někde poblíž jeho bunkru. Má celkem nepřehlednutelný tvar krychle, takže by si ji měl okamžitě poznat, až ji najdeš dopravy, prosím, do jízerního zlového města, počkej, cože? Ahoj samé, velký doručovateli, že? Benjamin mi o tobě vyprávěl, řekl mi, jak moc máš rád Half-Life. Abych byl upřímný, nejsem si jistý, zda chápu, co přesně děláš. Co takhle, kdybys mi to ukázal? Dokaž mi, že jsi opravdový frajer. Aha. Ztratil jsem něco velmi cenného jako život sám. Podobá se to dokonce něčemu, co vy byste nazývali ha. Víš, kdo je to Peter? No, jasně. No, má celkem, jasně, nějakou krychličku. Až jej najdeš, dopravej, prosím jí, jo. Samozřejmě se postarám, aby se ti ta cesta vyplatila. Proč jste se tady, to by pro mě rozhodl udělat si živnost. Ok. Dobře. Což je docela zajímavý, protože Peter Engler. Kdo je do háje Peter Engler? Já nevím, kdo je Peter Engler, ale zjistíme to příště. To znamená, budeme hledat příště i nějaký item spojený s Half-Lifem. Cool. No, tak jako tak. Já vám strašně moc děkuju. Máme necelý 2 hodky za sebou a uvidíme se zase příště. Tak se opatrujte a kdyby nějaký problém se zvukem nebo s čímkoliv jiným, lidi, hoďte normálně info do komentářů. Čtu si je naprosto všechny, protože jich tam naštěstí není moc a fakt si beru tu zpětnou vazbu k srdci. Takže pokud vám přijde, že každý video má možná trošku jinak nastavený zvuk nebo mikrofon, je to převážně kvůli tomu, že někteří z vás mi posílali soukromé zprávy a upozorňovali na nějaký nedostatky a tak. Jako věřím, že dříve nebo později to někam dotáhneme. Tak jo, bando, díky a mějte se.